Takže v této pasáži budeme číst ze Šrimad Bhagavatamu, který popisuje zjevení pána Narsimhadeva. A budeme číst i významy Šrily Prabhupády. A specificky na zjevení pána Ramachandry jsme mluvili o tom, že proč vlastně v Gaudiya Vaishnavské tradici je tak dáván veliký důraz na podobu pána Narsimhadeva a podobu pána Ramachandry, je vlastně proto, že Narsimhadev a Šri Ramachandra oni projevují všechny vlastnosti Bhagavana. Že v různých jiných inkarnacích a podobách pán projevuje jenom některé vlastnosti, ale vlastně v případě Narsimhadevi a v případě pána Ramachandry tak projevuje všech šest vznešených opulencí. A proto vlastně specifický svátek Narsimha Chaturdasi je velice důležitým svátkem pro Gaudiya Vaishnavy. A vlastně to je jakoby jedna část. Druhá část je, že dokonce i obyvatelé Vrindavanu, tak oni uctívají pána Narsimhadeva. Třeba Nanda Maharaj, to je jako málo známá věc, že on uctívá pána Narsimhadeva proto, aby pomohl odstranit všechny překážky na jeho cestě o dané služby. A teď jsem slyšel takovou velice krásnou věc, je, že jednou Kršna se ptal, a teď já myslím, Jašoda mají, proč je takové vedro, protože to bylo prostě zrovna v době, kdy bylo prostě velké teplo. A Jašoda mají odpověděla, že to je proto, že to pochází ještě ze žáru, jak se zlobil pán Narsimhadev, proto je takový vedro. A do dneška v Rajavasis, ale v těchto dnech specificky, že to trošku sledujete, ale Indii sužuje obrovský vedro, a nejenom Indii, ale i prostě cípy jako Evropy. A v Rajavasis to berou jako, že to je projev hněvu pána Narsimhadevi, takže pán Narsimhadev se velmi hněval a proto ještě dneska můžeme zažívat jakoby vedro. Takže to je, proč vlastně i my následovníci Šri Chaitany Mahaprabhu a následovníci Rupy a Sanatany, který považují za vlastně tu nejvyšší náladu onené služby, je nálada obyvatel Vrindavanu, tak i vlastně uctívání pána Narsimhadeva má v této náladě jakoby místo, že pán Narsimhadev je ten, který odstraňuje překážky na cestě onené služby. A vlastně z tohohle toho příběhu jsou dva takový velice jako silný momenty, který šla proupat a v těch významech a verších, které budeme číst, tak se o tom bude jakoby zmiňovat. Že první části Líly je zabití vlastně démona Hiranyakashipua a kdy vlastně Narsimhadeva se zjevil proto, aby ochránil svého oddaného Prahlád Maharáže. A druhá vlastně část toho příběhu je vlastně ta nesmírně sladká výměna mezi pánem Narsimhadevou a Prahlád Maharážem. A vlastně tyhle ty věci, jako v jednom smyslu ta výměna mezi Prahlád Maharážem a Narsimhadevou je pro nás ještě důležitější než jako zabití Narsimhadevy, zabití Hiranyakashipua. Protože, že pan Krishna vysvětluje Bhagavad Gita, yada yada hidarmasya glanet bhavati bharata, to znamená, kdykoliv je ubytek náboženství, tak já se osobně zjevím, abych vlastně projevil náboženské principy nebo ustanovil. A to je vlastně jedna část, jakoby, jak Krishna vlastně se projevuje v tomhle materiálním světě, ale ta druhá část je, že to, co popisuje Bhagavatam, tak zábavy mezi Kršnou a jeho oddanými jsou plný rasy, jsou plný emotivního náboje, který si vlastně pán užívá ve vztahu se svými oddanými. A specificky v té pasáži, kdy Narsimhadev zabil Hiranyakashipu a budeme číst ty verše, jak měl hlavu ozdobenou krví od Hiranyakashipu a měl vlastně ty girlandu ze střev. A všichni se začali jako modlit k panu Narsimhadevovi, protože ten hněv byl, že Šukadev Goswami tam popisuje, jak prostupoval třemi světy a tak dále. A vlastně různí polobozy a různí zástupci planetárních systémů nabízeli pánovi Narsimhadevovi svoje modlitby, ale pán Narsimhadev byl pořád v té náladě jako hněvu. A všichni už začali jako si být trochu nejistí, jako jo, protože takovouhle podobu ještě nikdy z nich neviděl, tak se snažili polobozy přesvědčit Lakšmíži, ať jde a uklidní pána Narsimhadeva. A dokonce ani Lakšmí nechtěla. Takže nakonec pan Brahma řekl, tak běž ty, byl to tvůj táta, jako, tak prosím tě, běž jako uklidnit pána Narsimhadeva. A vlastně ty popisy jsou velice, velice sladký, jakým způsobem
Prahlád Maharáč se modlí k Narsimhadevovi, jak on vnímal vlastně Narsimhadeva a celá ta výměna vlastně těch emocí mezi výměna lásky, čisté lásky mezi panem Narsimhadevou a Prahlád Maharáčem je velice jako sladká. Takže já jsem si tady připravil sérii veršů, kterou budu číst, takže bych vás poprosil o vaši jakoby pozornost. A specificky bych apeloval na to, že spousta těch významů, který dal Šrila Prabhupáda, jsou úplně přesně ušitý pořád. Oni byli přesně ušitý i před 30 lety, když je, nebo před 40 lety, kdy je Šrila Prabhupáda psal, možná už dneska před 50. Ale oni jsou pořád přesně ušitý na tu dobu i dneska. Protože démoni, oni mají furt tu stejnou mentalitu a odaní, kteří se snaží vyvinout čistou lásku ke Kršnovi, tak oni získávají také tu stejnou mentalitu. Proto pořád ty popisy jsou jakoby stejný. A vlastně, já když jsem pročítal ty verše, tak bylo pro mě až zarážející, jak je to jakoby nadčasový učení Bhagavatamu, že Šrila Prabhupáda ty i některé politické jako věci, které se děly před těma x lety jako dozadu, tak je vidět, že jsou pořád postavený na těch úplně stejných principech, jako jsou dneska. A Bhagavatam a Prabhupádovy významy jsou pořád aktuální. Že tohle jsou takové, jako, řekl bych, dějové vlny, které můžete sledovat jakoby v těch verších a v těch významech, které budeme číst. Je, že ta první vlna je zabití jakoby Hiranyakašipu a ta druhá vlna je ta sladká výměna jakoby mezi Prahlád Maharáčem a pánem Narsimhadevou. A ta třetí vlna je vlastně aktuálnost jakoby těch významů, který dal Šrila Prabhupáda. Takže já bych začal, jsme v 7. zpěvu, kapitola 8, která se jmenuje Pán zabíjí krále démonů a sloka číslo 16. Omlouvám se ty, kteří jsou labužníci v sanskrtu. Tyhle ty verše jsou poměrně jako komplikované na čtení v sanskrtu, takže já bych je vynechal. A kteří se cítí ochuzení o tu poezii sanskrtských veršů, tak můžete doma si to jakoby číst. Se možná jakoby smějete, ale já měl takovou odbočku, jakože teď, když já teď čtu vlastně 10. kanto a Hardanand Maharaj tam mnohokrát jako zmiňuje a ti, kteří trošku rozumí sanskrtu, můžou vychutnat neuvěřitelně krásnou poezii tohohle verše. Jo. Teď tam dává jakoby ty souvislosti. Že v jednom smyslu jsme skutečně hodně jako ochuzení o to, že aspoň teda v mým případě, že člověk jakoby neumí sanskrt, protože Shukadev Goswami, on byl veliký poet a i ta kompozice a použití těch sanskrtských veršů, kdo tomu rozumí, je velice lahodná jako na poslech. Takže tohle je prostě pasáž, která pro mnohé z nás je jako ukrytá, ale že když Hiranyakašipu, toužící zabít vlastního syna, předváděl svou neobyčejnou sílu, uslyšel tento úžasný, burácivý, dosud nikdy neslyšený zvuk. Když ho slyšeli ostatní vůdci démonů, začali se bát. Nikdo z nich nedokázal najít zdroj tohoto zvuku ve shromáždění. Verš číslo 17. Hari, nejvyšší osobnost božství, chtěl dokázat, že tvrzení jeho služebníka Prahlád Maharáže, že nejvyšší pán je všude, dokonce i ve sloupu sněmovny, bylo pravdivé. A proto projevil podobu, kterou dosud nikdo nikdy nespatřil. Nebyl to ani člověk, ani lev. A v této úžasné podobě se zjevil v sále. Šrila Prabhupáda k tomu píše. Když se Hiranyakašipu svého syna zeptal, kde je tvůj pán, že v tomto sloupu, Prahlád Maharáč nebo jasně odpověděl, ano, můj pane, můj pán je všude. Pán se pak zjevil ve sloupu, aby Hiranyakašipova přesvědčil, že Prahládova slova byla neklamnou pravdou. Zjevil se jako napůl lev a napůl člověk a Hiranyakašipu tak nemohl poznat, zda je tento obr lvem nebo lidskou bytostí. Aby pán potvrdil, co Prahlád řekl, prokázal, že jeho odaný není nikdy zničen, což je vyhlášeno v Bhagavad Gita, Kaunteya Pratijani Viname Bhakta Tmanashati. Prahládův démonský otec svému synovi opakovaně vyhrožoval, že ho zabije, ale Prahlád Maharáč si byl jistý, že se to nemůže stát, protože byl pod ochranou nejvyššího pána. Tím, že se pán zjevil ve sloupu, pozbudil svého odaného. V podstatě říkal, neboj se, jsem tady. Projevením své podoby Narsimhadev také zachoval Brahmův slib, že Hiranyakašipu nezabije žádné zvíře
ani lidská bytost. Zjevil se v podobě, o které nebylo možné říci, že je to zcela člověk či lev. Tady jenom si prosím povšimněme zaprvé teda ty víry Prahlád Maharáže, která byla naprosto neochvějná, že pán Kršna ho ochrání. A vlastně to, že se Narsimhadeva zjevil ve sloupu, tak bylo na základě té neochvějné víry, kterou měl Prahlád Maharáž. Prahlád Maharáž ani na malinký kousek nepochyboval o tom, že pán je všude. A na základě téhle víry se vlastně proto Narsimhadeva jakoby zjevil, aby ochránil Prahlád Maharáže. A další důležitá taky věc, vidíme, jak pánovo srdce, jak pán má rád svoje odané, protože jak velice úzkostlivě vlastně se snažil naplnit, nebo ne snažil, jak zařídil situaci tak, aby naplnil všechny Brahmova požehnání, který dal vlastně Hiranyakašipovi. Že na jednu stranu Šrila Prabhupád to jakoby zmiňuje, že to od Brahmy nebylo úplně nejprozřetelnější, že mu dal všechny tyhle ty jakoby vlastně požehnání, které v podstatě dali tu Hiranyakašipovi moc, kterou on měl. Ale vidíme, že pán Narsimhadev, on vlastně nevystoupil proti těm požehnáním, že všechny je dodržel tak, aby slovo pána Brahmy, jakožto jeho velkého daného, tak zůstalo jakoby nedotčeno. Zatímco se Hiranyakaship rozhlížel na všechny strany, aby nalezl původ toho zvuku, původ onoho zvuku, ze sloupu vystoupil pán v této úžasné podobě, o které se nedalo říci, zda je to člověk či lev. Ohromený Hiranyakaship přemýšlel, co je to za bytost, na půl člověk a na půl lev. Hiranyakaship pozoroval pána, který před ním stál ve své podobě Narsimhadeva a snažil se zjistit, kdo to vlastně je. Pánová podoba byla nesmírně hrozivá. V jeho očích, připomínajících tekoucí zlato, se zračil hněv. Hříva zvětšující velikost jeho hrůzostrašné tváře zářila, měl děsivé zuby a jeho jazyk, pohybující se ze strany na stranu jako meč při souboji, byl ostrý jako břitva. Měl vztyčené, nehybné uši a jeho nozdry a doširoka rozevřená tlama vypadaly jako horské jeskyně. Čelisti se děsivě rozevíraly a celé jeho tělo se dotýkalo nebe. Měl krátký a silný krk, širokou hruď, útlý pas a chlupy na těle bílé jako měsíční paprsky. Jeho paže připomínaly šiky vojáků a rozpínaly se na všechny strany, když svou lasturou, diskem a kyem, lotosem a dalšími osobními zbraněmi zabíjel démony, darebáky a ateisty. Hiranyakaship si pro sebe mumlal. Pán Višnu, který vládne velkou mystickou silou, přichystal tento plán, aby mě zabil. Ale k čemu je takový pokus dobrý? Kdo se mnou může bojovat? S těmito myšlenkami pozdvihl svůj kyj a zaútočil na pána jako slon. Význam. V džungli někdy dochází k bojům mezi lvy a slony a zde se pán zjevil jako lev a Hiranyakaship na něho nebojácně zaútočil jako slon. Přirovnání v tomto verši je příhodné, neboť lev slona obvykle přemůže. Když Hiranyakaship napadl pána, který neobyčejně zářil, přestal být vidět. Stejně jako když nepatrný hmyz vlétne do ohně a zmizí z očí. To není nic zvláštního, neboť pán neustále setrvává na úrovni čistého dobra. Dříve během tvoření vstoupil do temného vesmíru a celý ho osvětlil svou duchovní září. To má taky velice hezký význam. Oni samozřejmě všechny významy šli pro opady, jsou krásné. Ale význam. Pánovo postavení je transcendentální na úrovni čistého dobra. Hmotný svět obvykle ovládá tamoguna kvalita nevědomosti, ale duchovní svět je díky přítomnosti pána a jeho záře prostý veškerého znečištění temnotou, vášní či poskvrněným dobrem. Přestože v hmotném světě najdeme stopy dobra v podobě brahmanických vlastností, ty se někdy vlivem silně převládajících kvalit vášně a nevědomosti stávají neviditelnými. Pán je však neustále v transcendentálním postavení a proto se ho kvality vášně a nevědomosti nemohou dotknout.
Žádná temnota tvořená kvalitou nevědomosti nemůže v přítomnosti pána existovat. Čejtara Charitamrita Madhya 22.31 stojí. Kršna Surya Sama Maya Haya Andhakara Yaham Kršna Taham Nahi Mayam Adhikara. Bůh je světlo, nevědomost je temnota. Kde je Bůh, tam není nevědomost. Hmotný svět je plný temnoty a neznalosti duchovního života. Ale tuto nevědomost rozptýlí Bhakti Yoga. Pán se zjevil díky tomu, že Prahlád Maharáž byl zaměstnán Bhakti Yogou a tehdy byl potlačen vliv Hiranyakašipovy vášně a nevědomosti. Neboť se výrazně projevila pánova kvalita čistého dobra záře Brahmanu. V tak velké záři přestal být Hiranyakašipu vidět, jeho vliv se vytratil. Šástra uvádí příklad znázorňující vítězství nad temnotou hmotného světa. Když byl z lotosového stonku vyrůstajícího z břicha Garbhodakašaya i Vishnu a stvořen pán Brahma, viděl všude tmu. Ale jakmile obdržel poznání od nejvyšší osobnosti božství, vše bylo najednou jasné, stejně jako je vše jasné, když se člověk dostane z temnoty noci na sluneční světlo. Důležité je vědět, že dokud se nacházíme pod vlivem hmotných kvalit přírody, jsme neustále v temnotě. Tu není možné rozptýlit bez přítomnosti nejvyššího, kterého lze dosáhnout Bhakti Yogou. Bhakti Yoga představuje transcendentální stav zcela prostý hmotného znečištění. Že tohle je velice úžasný, úžasný přirovnání, který dává Šíla Prabhupáda. Že vlastně my se nacházíme v temnotě materiální existence a vlastně ty vlastnosti kvality dobra pod vlivem vášně a nevědomosti nejsou skoro vidět. A když se podíváme do společnosti, tak vlastně vidíme, že stopy kvality dobra jsou velice nepatrné. Ale vlastně v okamžiku, kdy začneme praktikovat Bhakti Yogu a vlastně začneme v našich srdcích, jak popisují Ačárové, na lotosu našeho srdce umístíme pána Kršnu, tak vlastně veškerá ta temnota vášně a nevědomosti, tak ona bude rozplynuta. A i odaní, jako odaní nebo jako praktikující odaní, tak my taky samozřejmě cítíme vliv kvalit hmotné přírody a cítíme tu temnotu vlastně materiální existence, ale do té míry, do které prostřednictvím Bhakti Yogi umístíme vlastně pána Kršnu do centra všech našich aktivit, tak do té míry vlastně vášeň a nevědomost vlastně odejdou z našich životů. A vášeň a nevědomost součástí nich je také utrpení, které pochází z těchto kvalit. Takže vlastně proto vlastně rada všech áčarů a proto v podstatě každý význam Šíla Prabhupáda nás nabádá do toho bodu, aby jsme se snažili co nejvíc, a dokonce používá i to slovo skršnajizovat náš život do té míry, že vlastně ta záře, která vychází z těla transcendentálního pána, tak ona úplně rozptýlí tu vášeň a nevědomost tohle materiálního světa a přirozeně potom odaný může zažívat nekonečnou blaženost. Protože když z našich životů zmizí vášeň a nevědomost a zbyde jenom transcendentální láskyplná služba Kršnovi, tak pak automaticky není prostor pro jiné mentální rozpoložení než neustále se zvěšující blaženost. Že velký démon Hiranyakašipu, který byl nesmírně rozhněvaný, pak rychle napadl pána Narsimhadeva a začal ho bít kyjem. Pán však démona i z jeho kyjem chytil, jako když Garuda chytí velkého hada. Jenom si povšimněte, že Hiranyakašipu definitivně neměl problémy, jako že by byl málo motivovaný, nebo že by měl problémy, že by pochyboval o svém úspěchu, nebo že by dokonce měl jako nějaký komplex méněcennosti. Vidíme, že jako velice, velice odhodlaný. Jakoby i dokonce věděl, tohle je pán Vishnu, ale stejně, jako, jaký měl význam se takhle projevit, já ho prostě zabiju. A to je taky vlastně jedna jako z vlastností jako démonů, že démoni oni neustále spolíhají na svoje dovednosti a svoje kvality. Jo, Bhagavad Gita to popisuje, démonské a božské povahy, tak vlastně popisuje tu mentalitu démonu a ta vlastně Hiranyakašipu úplně manifestoval, že vůbec neměl jako nějaké pochybnosti o tom, že na základě svých sil a svého bojového umění, že on prostě jakoby Narsimhadevu porazí. A jako Suranema je to trošku jiný, že, a to je právě taky jako v jednom smyslu
vidět ve Šrýmat Bhagavatamu, že ten rozdíl mezi polobohy, jako devy, devaty a mezi démony, že démoni, oni když se jim nedaří, tak ještě víc, jako, jo, ještě víc spolíhají na svoje schopnosti a dovednosti. Kdežto polobozy ty začnou jakoby pochybovat prvně a když vidíš, že věci jako nejdou, tak se začnou modlit k nejvyššímu pánu a obrátí se k nejvyššímu pánovi. Že to je taky z hlediska vlastně Bhagavad Gita, božské a démonské povahy, tak můžeme vlastně taky vnímat v této pasáži a vlastně jak uvažuje Hiranyakašipu. Takže o Judištyre, vznešený synu Bharaty, když dal pán Narsimhadeva Hiranyakašipovi příležitost vyklouznout mu z rukou, stejně jako si Garuda někdy hraje s hadem a pustí ho ze zobáku, polobozí, kteří přišli o svá sídla a ve strachu z démona se skrývali za mraky, to nepovažovali za příliš dobré znamení. Byli tím vyvedeni z klidu. Význam. A když pán Narsimhadeva zabíjel Hiranyakašipova, dal démonovi příležitost vyklouznout z jeho sevření. To polobohy příliš nepotěšilo, jelikož se Hiranyakašipova velice báli. Věděli, že kdyby se nějak dostal z Narsimhadevových rukou a viděl by, že s velkým potěšením očekávají jeho smrt, krutě by se jim pomstil. Proto se tolik strachovali. Když byl Hiranyakašipu vysvobozen z Narsimhadevových rukou, mylně se domníval, že se pán bojí jeho síly. No, vidíte, vůbec žádná pochybnost. Prosto odhodlaný. Proto poté, co si na chvíli odpočinul od boje, vzal svůj meč a štít a znovu se na něho s velkou silou zaútočil. A Šrila Prabhupáda k tomu píše, jaký úžasný význam. Když si hříšný člověk užívá hmotných vymožeností, hloupí lidé si někdy myslí, jak je možné, že si tento hříšník užívá, zatímco zbožný člověk trpí. Z vůle nejvyššího dostává někdy hříšník šanci užívat si hmotného světa, jako by nebylo v zajetí hmotné přírody. Jen proto, aby mohl být ošálen. Hříšný člověk, který jedná proti zákonům přírody, musí být potrestán. Někdy však dostává příležitost si hrát stejně jako Hiranyakašipu, když ho Narsimhadeva pustil z rukou. Hiranyakašipovi bylo souzeno, že ho Narsimhadev nakonec zabije. Ale pán se chtěl pobavit a proto mu ještě dovolil uniknout. Já jsem totiž jednou dostal otázku. Já už úplně přesně nevím, jaký byly jakoby souvislosti, ale bylo to, že byla prezentace našich aktivit, ochrana kráv, nejezení masa, nenásilí a tak dále. A když vlastně ta prezentace skončila, tak se jeden člověk jako přihlásil a říká, no a teď mi vysvětlete, jak je možný, že vlastně v dnešní době všechno zemědělství je postavené na zabíjení krav a skvétá to. A jak je možný, že vy se snažíte teda jakoby aplikovat ty vaše jako principy a když se tak dívám na vás a na vaše auto, a tak nevypadá, že byste úplně jako skvétali. A vlastně tohle je úplně krásná odpověď, kterou Šrila Prabhupáda dal vlastně v tomhle významu, že někdy nejvyšší pán démony pustí z těch rukou pro jeho pobavení, aby ještě něco jakoby předvedli a něco ukázali, ale pak stejně přijde ten bod jako jejich zničení. No, tak to je takový, jako, jak jsem říkal, že Šrila Prabhupáda píše ty aktuální významy, tak tohle to je jeden z nich. Nareál nejvyšší osobnost božství, jenže nesmírně silný a mocný, se hlasitě pronikavě smál. Chytili Hiranyakašipua, který se chránil mečem a štítem, žádné místo nenechával nekryté a rychlostí sokola se pohyboval chvílemi po nebi a chvílemi po zemi. Bál se Narsimhadevova smíchu a tak měl zavřené oči. Pán Narsimhadeva chytil Hiranyakašipua, jehož nemohl zranit ani blesk krále Indry, jako když had chytí myš nebo Garuda uchvátí prudce jedovatého hada. Démon, vyděšený tím, že byl chycen, házel svými údy na všechny strany. Pán si ho položil na klín, podepřel ho svými stehny a ve vchodu do sněmovny ho svými drápy hravě roztrhal na kusy. Význam. Hiranyakašipu získal od pána Brahmy požehnání, že nezemře na zemi ani na nebi. Aby tedy Narsimhadev zachoval Brahmův slib,
položil si Hrnakašipovo tělo na klín, což nebyla země ani nebe. Další požehnání, které Hrnakašipu dostal, mu zaručovalo, že nezemře ani ve dne, ani v noci. V zájmu dodržení tohoto Brahmova slibu ho tedy pán zabil večer, což je konec dne, a začátek noci, ale není to ani den, ani noc. Dále si Hrnakašipu od pána Brahmy vyžádal, aby nezemřel zásahem žádné zbraně a aby ho nezabila žádná osoba, mrtvá ani živá. Aby pán Narsimhadev dodržel slovo pána Brahmy, roztrhal Hrnakašipovo tělo svými drápy, což nebyly zbraně a nebyly ani živé, ani mrtvé. O drápech lze říci, že jsou mrtvé, ale zároveň je lze označit za živé. Pán Narsimhadeva chtěl zachovat všechna Brahmova požehnání a tak zabil velkého démona Hrnakašipua nepředvídatelným způsobem, ale zároveň velmi snadno. Tvář a hříva pána Narsimhadeva byly potřísněné kapkami krve a do jeho strašných očí plných hněvu nebylo možné pohlédnout. Nejvyšší osobnost božství Narsimhadev si jazykem olizoval koutek úst a zdobila ho girlanda ze střev vyrvaných z Hrnakašipova břicha. Připomínal tak lva, který právě zabil slona. Význam. Chlupy lemující tvář pána Narsimhadeva potřísněné kapkami krve byly načervenalé a vypadaly překrásně. Šri Narsimhadeva svými drápy roztrhl Hrnakašipovo břicho, vytáhl démonova střeva a pověsil se je na krk jako girlandu. To ještě umocnilo jeho krásu. Pán také naháněl velkou hrůzu, podobně jako lev, který zápasí za slonem. Takže definitivně tohle jsou popisy, které vychutnávají o daní. Já vím, že na začátku jsme jenom měli takovou situaci, že přišli nějací hosté a velice pečlivě si vyžili oltář. A pak tam viděli ten obrázek právě pána Narsimhadevy, jak trhá střeva z těla Hrnakašipua. A úplně jako, a co je tohle? Že materialisté, oni mají problém vlastně vychutnat tuhletu krásu té zábavy a definitivně odaní nemají problém s tím, že Narsimhadev měl střeva Hrnakašipova kolem krku, protože konec konců stejně jsme tohle tělo a tohle tělo v jednom okamžiku stejně bude zničeno. Takže proč si nechat kazit krásu popisu, že jedno tělo je jako zničeno popisu nejvyššího pána. Nejvyšší pán, osobnost božství, který měl obrovské množství paží, nejprve vyrval Hrnakašipovo srdce a poté odhodil démona stranou a obrátil se proti tisícům jeho vojáků. Tito věrní následovníci Hrnakašipova tasili zbraně, aby s ním bojovali, ale on je všechny zabil pouhými špičkami svých drápů. Šla Prabhupád píše. Od stvoření hmotného světa existují dva druhy živých bytostí, dévové a asurové. Dévové jsou vždy věrní nejvyšší osobnosti božství, zatímco asurové jsou ateisté, kteří popírají pánovu svrchovanost. V současné době je na celém světě obrovské množství ateistů, kteří se snaží dokázat, že žádný bůh neexistuje a že ke všemu dochází na základě kombinací a permutací hmotných prvků. Tak se hmotný svět stává stále bezbožnějším a následkem toho je všude narušen pořádek. Pokud to bude pokračovat, nejvyšší pán bez pochyby zasáhne, tak jak to učinil v případě Hrnakašipova. Zůstane-li tato civilizace bezbožnou, bude zničena během okamžiku pouhým pohybem prstu nejvyšší osobnosti božství, stejně jako byli v okamžiku zničení Hrnakašipu a jeho stoupenci. Démoni by si proto měli dát pozor a zastavit bezbožnost ve své civilizaci. Měli by využít přítomnosti hnutí pro vědomí Kršny a stát se onanými nejvyšší osobností božství. Jinak jsou odsouzeni k záhubě.
Hiranyakašipu byl zabit během jediného okamžiku a stejně může být kdykoliv zničena i bezbožná civilizace. Vidíme, že tohle je velice aktuální, že vidíme, že v dnešní době všechno je ustanovená pravidla vchodu té materiální existence, co se týče lidské společnosti, tak se v jejich základech. A vidíme, že ta věc je jasná. Pokud bude civilizace pokračovat v bezbožných jako aktivitách, tak ten výsledek nebude dobrý. A pokud obyvatele této planety začnou nějakým způsobem dělat pokrok na cestě na seberealizace, tak všechno se může velice rychle změnit. Hříva pána Narsimhadeva rozvířila oblaka a rozehnala je do všech stran. Pánovi planoucí oči zbavili svítící nebeská tělesa záře a jeho dech rozbouřil moře a oceány. Všichni sloni na světě začali strachem z jeho hřebu strémat. Narsimhadevova hříva vymrštila letadla do meziplanetárního prostoru a vyšších planetárních soustav. Zdálo se, že Země pod tlakem pánových lotosových nohou se vychyluje ze svého postavení a jeho nesnesitelná síla způsobila, že se zvedaly všechny kopce a hory. Záře pánova těla potlačila přirozený jas nebe a všech světových stran. Význam z tohoto verše lze vyrozumět, že letadla létala po nebi již v dávných dobách. Šrímad Bhágava tam byl přednesen před 5000 lety a údaje v tomto verši dokazují, že znaky vysoce pokročilé civilizace tehdy existovaly na vyšších i nižších planetárních soustavách. Moderní vědci a filozofové pošetile vykládají, že před 3000 lety žádná civilizace neexistovala, ale tvrzení tohoto verše vyvrací takové nepodložené úsudky. Védská civilizace existovala již před mnoha miliony lety o stvoření tohoto světa. Moderní vymoženosti zajišťující pohodlí obyvatel a mnoho dalšího bylo možné najít po celém vesmíru. Pán Narsimhadev v plném lesku a s hrůzostrašným vzezřením byl nesmírně rozněvaný a když nenašel soupeře, který by se postavil jeho moci a vznešenosti, usedl ve sněmovně na honosný královský trůn. Ze strachu a pocitu podřízenosti nikdo nedokázal přistoupit, aby mu osobně sloužil. Tak, já tady ještě přečtu poslední význam a pak ještě přečtu pár veršů, než bude další kirtan, kdy vlastně uzavřeme tuhle tu pasáž zabití démona Hiranyakašipua. A v pasáži modliteb Prahlád Maharáže se už asi díky času nedostaneme. Vidíme v průběhu jako dne, nebo každý může sám doma vychutnat tuhle sladkou výměnu vztahu mezi pánem a Prahlád Maharáže. Takže význam. Když pán usedl na démonův trůn, nebylo nikoho, kdo by protestoval. Žádný nepřítel nepřišel za Hiranyakašipu a s pánem bojovat. Démoni tehdy okamžitě uznali pánovu svrchovanost. Dále je důležité, že i když se Hiranyakašipu k pánovi choval jako ke svému největšímu nepříteli, byl jeho věrným služebníkem z Vaikunty. A pán proto neváhal usednout na trůn, který Hiranyakašipu tak pracně vytvořil. Šla vyšlená Čakravartí Thákur v této souvislosti poznamenává, že velcí svědci a rišijové někdy s velkou pozorností nabízejí pánu drahocené trůny, posvěcené védskými mantrami a tantrami, ale pán na ně přesto neusedne. Hiranyakašipu však byl dříve Jai vrátný u Vaikunské brány, a přestože kvůli kletbě brahmanů poklesl a měl povahu démona, a přestože jako Hiranyakašipu pánovi nikdy nic neobětoval, pán je ke svému odanému a služebníkovi natolik laskavý, že mu i tak činilo potěšení sedět na trůnu, který byl jeho výtvorem. Z toho by mělo být zřejmé, že odaný je požehnaný za všech okolností. Tohle je můj úplně favoritní verš. Hiranyakašipu byl jako horečnatý zánět mozkových blam v hlavě tří světů. Proto když manželky polobohů na nebeských planetách uviděli, že tento velký démon byl zabit rukou nejvyšší osobnosti božství,
Tváře jim rozkvetly velkou radostí. Znovu a znovu pán Nrsimadeva zasypávali z nebes deštěm květů. Nebe tehdy zaplnila letadla polobohů toužících vidět činy nejvyššího pána Narayana. Polobozy rozezněly bubny a kotle. Andělské ženy, které to slyšely, začaly tancovat a nejpřednější z Gandharvů krásně zpívaly. Tak a teď přichází vlastně pasáž, kdy různí polobozy jako Shiva, Brahma a obyvatelé Charana Loki, Siddha Loki, Gandharva Loki a tak dále, tak přicházejí k panu Nrsimhadevovi a vlastně nabízejí mu své poklony. A vlastně po sérii těchto modlideb, těchto vznešených osobností, tak vlastně přichází Prahlád Maharaj, který vlastně skládá svoje poklony panu Nrsimhadevovi. Takže já bych tady skončil. Shri Nrsimhadev Bhagavan ki. Prahlád Maharaj ki. Jai.